kanále dneska pro vás natočím video, jak správně podsadit miminko. Do nosítka mám tady miminko, kterýmu jsou 3 týdny, 50 cm a má asi 3 kg. Tak, zvolila jsem celopřeskové nosítko vhodné od narození se zapínáním dole pod prdelkou. Bederní pás umísťujeme do nejužšího místa v pase, to je pro mě tady. Nedáváme ho ani pod prsa někam sem, ani nikam sem na boky, kde to hodně často vydávám. Opravdu ta poloha nejlepší je nejužší místo v pase. Takže, provlíknu si jistící gumičkou. Zapnu, zamknu. A teď dotáhnu, jo? Takhle je volnej. Jo, takhle by padal pod váhu dítěte. Musí být opravdu dotažený jako korzet. Nesmí se hýbat ani doprava, ani doleva, nahoru, ani dolů. Prostě je tam úplně zafixovaný ten bederní pás. Tady je už připravený nosítko přímo na miminko. Stažení všechno na max, protože je to novorozenec. Jak za hlavičkou, tak po stranách a i dole. Tady vlastně do té kapsy budeme teď usazovat. Aláo. Tak, vezmu si miminko, držím ho jednou rukou za hlavičkou, druhou takhle pod prdelkou, usazuju směrem na sebe. Hlavičku celou dobu držím, nožičky roztáhnu, co dovolí, jo? Takže, usazuju do 1/3 bederního pásu. Ne, někam nad něj, aby pak to dítě sedělo na něm, takhle je to špatně. Lehce překrývá ten bederní pázadeček, jo? Tak. Od kolínka ke kolínku já už mám přednastaveno. Prdelku pěkně do prostředka. Přetáhnu zádovou opěrku. Tak. No tak. Chytím si hlavičku. Tak, a nám dáváme ramení popruhy. Jeden. V tu chvíli vlastně děťátko si na sebe hezky přiklopím. A druhej. Tak. Teď už miminko drží. Já si zapnu tady spojovací sponu na zádech. Dotáhnu podle potřeby. Otřívka! Tak. Tady srolou kapucku, abyste viděli, jak to tady vypadá. Jeli telos! Jo. Jako vany. Tak. Šup, šup. Takže, miminko máme krásně podsazený, jo? Takhle, z boku vidíte. Prdelka, kolínka. Kolínka jsou výš než zadeček, krásně zakulacený zádička. Bederní pás je stále v rovině, nikam se mi neposouvá. Zepředu nožičky jsou v jedné výšce. Tak. Jo, pojdu, abyste to líp viděli. Vytvořila jste nám tady krásně M pozice. A z druhé strany, jo? Taky kulatý, krásně podsazený miminko. Jo? Ten zadeček lehce překrývá ten bederní pás, to je tam důležitý, aby neseděl na něm. V případě, že by se vám miminko vykapsovalo, což se může stát, že některé děti nespolupracují a jsou propínaví a vztekají se u toho vázání, tak takhle vezmete nožičky a lehce zatlačíte, aby se ty kolínka zvedly. Pokud jsou pak už ty děti větší a úplně se vám propnou těma nohama, že vlastně úplně pak začnou viset, v tom případě šáhnete do nosítka oběma rukama.
chytnete za zadeček, takhle, oběma rukama. A uděláte pohyb takhle k sobě, aby znova ten zadeček směřoval takhle sem k vám. Jo, nesmí být takhle dolů, ale k vám. Tak, podsazení novorozence do nosítka. Ahoj.